Dobrý den, právě míříme na jeden krásný byt o dispozici 4+KK 124 metrů čtvereční, který nabízí garážové stání, dvě koupelny, podlahové topení a z každého pokoje vstup na balkón. Pojďme se na něj podívat. Jsem rád, že jste se dokoukali na toto video až do konce. Jestli se vám byt líbil, neváhejte mě zavolat nebo napsat zprávu a rád vám ho ukážu osobně. Mějte se krásně, budu se na vás těšit.